Zdravím všechny pařny, tady je Michal Nebodas a vítejte u dalšího dílu Happy Wheels. Ještě pořád úplně nemám název pro tuhle sérii, ale to vůbec nevadí. Asi jsou to prostě gameplay, jak to tak normálně bejvá. A opět si tady najdeme dneska, jak to tak bejvá, podle playcountu, tenhle týden, autor každej. A uvidíme Rope Swing, ty mi nejdou. Epic Bottle Run, věda, ty jsou vždycky nejlepší, ale nehrál jsem ho už, já myslím, že jsem ho nehrál. Takže můžu v pohodě dál. Tak, akorát to na druhou stranu, tyhle Bottle Runy, wow! Co to sakra je? A teďka pospátku, do pytle. Cože? OK, tak tohle je trošku něco jiného než obvykle. To jsem rád, že jsem na to kliknul, protože si nejsem úplně jistý, co po mně kdo chce. Jo a cože? Tady předtím vůbec, že to bylo jinak. Jo, já už vím, on na to možná spadnul, ty mi totiž. Aha, a jak na to spadnul Timmy, tak samozřejmě ty láhve začaly padat. No tak to je jasný, ježiš, Spikefall, ty jsou moje nejoblíbenější věc. Tak, longest and most boss Spikefall. Dobrá, tak to jsem na něj zvědavej. OK, už vím, kde jsem udělal chybu možná. Asi se rozjedeme malinko víc, možná zase ne tolik. Já jsem na ně prostě dobrý. Škoda, že jsem nepřežil a nenapadlo mě mačkat CTRL, ale dá to hned takhle na druhý pokus, to je opravdu dobrý. Super speed jetpack, no, s jetpackem jsme už dlouho žádný run neměli. Tak uvidíme, co to bude. Jo, tak. Já už vím. To je totiž jiný jetpack. OK. To asi nezvládnu tady to. Ty smrti jsou vždycky hrozně. Yes! Wow! Tak to bylo hodně jen tak tak. Ale zvládli jsme to úplně dobře. Možná si všimnete, že mám kameru dneska jinde. Že ji mám tamhle a obvykle bývá na druhé straně, což vy nevidíte samozřejmě, asi vám je to úplně jedno, pravděpodobně si toho nikdo nevšim. Ale tu část obličeje, kterou teďka vidíte, tak ta je aspoň světlá a ne tmavá. Takže proto jsem si říkal, že to udělám takhle. Taky bych jako to mohl dát před sebe a nasvítit se nějak, ale to je zbytečně moc práce, to se mi nechce dělat. Matrix Epic Wheel? OK, zkusíme, co to je. Možná jsme to už hráli. Každopádně je to normální kolo, což je dobrý, protože normálních kol je dost málo. Tak. Dobrá, tak asi si budu dávat pozor na to, abych nezlomil vás. Prej to má potom nějaký problémy s ježděním, když si zlomíte vás. Dobrá, tak pojedeme pořád rovně. Tak. OK, pořád dobrý. Už je to špatný rázem. Tak aspoň uvidíme, kam to povede. Tak, nech se od to nahoru. Tak, pěkně udělej kolečko a ještě jedno. My tam dojedeme do toho cíle. My tam eventuálně dojedeme. Tak pojď. A ještě si dej jedno, jak se ty mi odráží těma rukama. Jo, zvládneme to. Já chci totiž vidět, na co mám být připravený. Tada! Akorát teda bez toho tada. Ale tentokrát už to zvládnem. Tak pojď. Pořádně to zrychli. Tak. Ne. Ne, dobrý, špatný, ale chvilku to bylo dobrý a pak to rázem bylo úplně špatný. Zase se nám to celý rosto. Ne.
Ale sebrali jsme 6 penízků, což je rozhodně víc než předtím. Dobrá, tak já zkusím jít normálně. Prostě budu držet jenom šipku do... Možná nebudu držet šipku... Shit, já se tam jednou otočím, já tam udělám saltíčko. To bude daleko lepší, než snažit se to srovnávat pořád. Protože to srovnávání... Evidentně moc ne... Dobrý. Paráda. Tak teďka nemačkám nic. Kromě snažit se udržet rovnováhu. Tak, dobrý. Jeď. Paráda. A dostaneme se do cíle. Pozbíráme všechny peníze. A jeden jsme zmeškali? Kde jsme ho sakra zmeškali? No, se nedá nic dělat. Ale, aspoň jsem to úspěšně dokončil, takže... Já už možná vím, proč nemám tu kameru na téhle ruce, teda na téhle straně, protože vždycky jak šám pro myš, tak tam vidíte moji ruku. Tak teď už to aspoň vím, proč jsem si ji tam nedával. Dobrá, nevadí, zase s tím pro dnešek nějak vypořádáte asi. Hard spike fall, žádný spike fall pro nás není těžký. To už by si měli zapamatovat. Tower glide, to neznám. Uvidíme, co to bude. Freestyle. Co mám udělat? Si nejsem moc jistý, jestli můžu něco... Jo, my máme dělat jako tričky jenom. Plesk. Už je mi to jasný. Ale to moc tričky nejdou teda. Saltíčko. Tak. Pořádně to roztoč. A po nohách pěkně. A dobrá, tak to byl to. Pěkně nepříjemný placák. Ale jsme v půlce penízku. Tak, uděláme takovýhle. A teďka na to, natáhni nohy. A jsme toho moc nesebrali nějak. Ale podařilo se nám zase roztočit. A možná... Teďka už ani nic nesebereme. Protože nahoru už se nemůžu na nic dostat. Jo, ještě jo. Huf, to bylo jen tak. Pořádně po nohách. Wow, teď jsme tam zapluli. Podaří se nám sesbírat úplně všechno? Pojď. Tak. Akorát mě teda zajímavý, jakože se pořád udržíme v prostředku celý té liney. Wow. Teď jsme to docela slušně projeli. A vítězství je naše. Je fakt, že to nebyl úplně z nejtěžších levelů, co jsem kdy hrál. Ale zase jsme udělali spousta salt, takže proč ne. Hardonation mini, escape this box, jet run. 3D obstacle course? To jsem určitě ještě nehrál. Myslím si, že jsem to určitě nehrál. Jo, tak to jsem možná hrál, ale hrál jsem jiný. Nestřeli. Huch. Já pořádně nevím totiž. Ježiš, couvej. Pomůže mi to v něčem? Couvat? Asi... Cože? Co mám dělat? Au. No evidentně ne tohle. Dobrá, nevadí. Dobře, znova. No tak, pojď. Tak, dostal... Ne, pust. Sakra, pust mě. Konec. Ježiši Maria. To jsme se přesto úplně, když jsme to jeli poprvé, tak jsme se přesto dostali úplně v pohodě. Tak, dobrý. Teďka. Si nejsem úplně jistý. Co mám dělat tady teda? No. Jako to jsme toho samého názoru. Ale nahoru... Jak se mám sakra dostat nahoru? To nejde! Sakra! To prostě... Dobrý, jde to! Wow, co se stalo? Tyjo! Posunuli jsme se o 1000 let dopředu. Wow. To jo, teda lidi vypadají poměrně dost stejně na to, že jsme
celý tisíciletí budoucnosti, ale dobře. No, tam je něco napsané, já to chci přečíst. Fourth dimension was... je tohle je 4D. A ta čtvrtá dimenze je čas. Ty jo, už je mi to jasný, teda to já jsem tak nějak jako věděl, akorát... Fuck. Akorát jsem si... tak nějak neuvědomil, že tohle je 4D, já myslel... Dobrá. Nic. Já myslel, že je tam napsáno 3D. Tak. Dobrá. Teďka se mi nechce tady sjet úplně dolů. Ale jenom tak nějak... Tak nějak trošku dolů. Protože... Dostat se odsaď... Není zas tak těžký. A prosto upřímně... Zas tak těžký to nebylo. Dobrá. Tak sice máme jenom jednu nohu. Někde... Někde jsme o ní přišli, nejsem si úplně jistý, kde. Ale jednohýho člověka ještě nikdy nezastavilo jezdit na kole. Takže budeme pokračovat. Pustíš mě dál? Jo, dobrý, pustíš mě dál. A teďka, wow, wow. Shit. No, nope. Dobrý, tak ne. Wow. Tak, paráda. Co se, já vůbec nevím, co se tady děje. Pojď. Dobrý, jsme tady. Teďka už jenom... Nezlomit si vás. Dobrá. Já si ho dám znova. Tady to je ta nejtěžší část. Dobrá, teď jsme nedostali zas takovou ránu, naštěstí, takže to vyšlo všechno v pořádku, už dokonce vím, jak vyjet tady z toho, takže to mělo být bez problémů. Není to zas tak těžký, nevím, jak to, že mi to dělalo takový problémy předtím. Každopádně doufám, že na cestě v čase dopředu už nepřijdu o nohu. O Timmyho jsme přišli akorát, tak to není úplně zas tak příšerná ztráta. Tady nějaký klony přejedem, bez problémů. Tady někdo vyhazuje odpadky, taky bez problémů. A teďka se zkusíme dostat tady pře... Ne! Tam už nějaká mrtvola pod náma. To vypadalo taky na nějaký klon. Nicméně tohle... teď jsem to dobře zblokoval. A přežili všichni bez krve. To je dobrý. Nicméně tohle prostě dokončím. Tak. Nevím, jestli zrovna teda ať se děje, co se děje. Ale zkusím to dokončit tak do 5 minut. Abych měl ještě čas na nějaký vaše levely. A když nebude čas na ně, tak se omlouvám, ale uděláme je příště. To není úplně zas tak... Jo, tohle jsou klony. Tady jsou ty kryogenezy. No, prostě jsou zmražený, no. Aby nestárli. Tak, to je to, co jsem se snažil říct. Akorát jsem to neřekl. Tak, pojď. Ne. Tady z toho už jsme se taky jednou dostali. Pojď. Pauht. Ale asi ne. Takhle. To není přece zas tak... to jsem udělal dobře. Doufám, že mě to teda někde nezabodne ještě. Ale... Každopádně jsem to udělal dobře, protože jsem se tomu vyhnul úplně výborně. Nějak se nám klepe ruka lehce. Což je asi z toho ježdění na kole. Neměli byste tolik jezdit na kole, děti. Tak, dobrý. Možná já teda zmáčknu ten čudlík. Pokud možno, tak. Protože se mi ho z nějakého důvodu podařilo nějak projet. To si děláte srandu ze mě. Teď tohle nebyla ani moje chyba. A který mě dostal celkem slušně. Fajn. Tak. To zvládneš. Přece nepodlehneš. Tak. Dobrý. Sice pravděpodobně tý krve bylo víc naší než Timmyho, ale my jsme přežili. Takže já jsem s tím spokojený. Jenom jsem se chtěl zbavit tý blbý sedačky, která mi tam vadila celou dobu. A teďka to udělám zase chytře, jako jsem to udělal předtím. Tak. A
konečně, nebo ne konečně, ale podařilo se mi přeteleportovat se normálně, tak snad neumřem. Projedeme tady ty lidi v krajospánku, tak, protože je nemáme rádi samozřejmě. Přejedeme popelnici, protože... ji taky nemáme rádi. Já to dojedu. Možná. OK. Tak tady to ty mi dostal hodně solidním způsobem. Tak pozadu pěkně, neboj se... Už jsem si myslel, že mi to zase zlomí hlavu. Tak, to je vždycky ta nejhorší smrt. Zlomená hlava. To já už jsem strávil zase spousta času na tomhle jednom... Co to máme se zadkem? Jo, my tam máme zaseknut tu blbou sedačku. Sakra. No, nevadí. Tak já nebudu pospíchat, protože tahle popelnice mě minule celkem zabila. Takže já bych jí tak nějak zkusil tentokrát nepodlehnout. Tak, dobrý, brzdí, brzdí, ne. Jeď tady. Co teď? Na... Oh, fuck. Když já myslím, že jsme se na to minule, že se nám... Prosím. Zachraňte mě. Já se přes tenhle level chci dostat. Udělám pro to cokoliv. Podepíšu se klidně... Ďáblovi asi ne, možná se vám podepíšu na nějakou pouliční petici, ale to je asi tak všechno. Dobrá, teď máme i Timmyho, takže to buď to znamená, že to bude lehčí, nebo že to bude těžší, a nebo že to vyjde úplně na stejno, protože absolutně nezáleží na tom, jestli máte Timmyho, nebo Timmyho nemáte. Tak. Tak prej nic, no. Tak si probodneme hlavu, aspoň když nic jiného. Poslední pokus. Poslední pokus. Jsem rád, že mě to nezabilo teda. To mohlo být pěkně nebezpečný. A teď já se tam přesto nedostanu. Wow, no tak to je teda pěkný bullshit. Sakra. Puste mě ven! Dobrý, už jsem venku. Stačilo jenom párkrát praštit do klávesnice a bylo všechno v pohodě. Tak, dobrý, nemáme ruce, ale to taky nevadí, předpokládám. Na kolo ruce nepotřebujete, snad každý umí jezdit bez rukou, ne? Teď jsem byl chvilku zmatený, protože jsem neviděl svoje kolo, ale nakonec je všechno fajn. Tak. Dobrý, pořád dobrý, přejedeme tu popelnici, protože tam je tady štve, zkusíme se nezabít o tu neviditelnou. Cože? Já nemám slov. Děkuju, že jste se dívali, nezapomeňte hodit like videu jako obvykle, kdybychom se dostali nějakých 350 likeů, což zvládáte normálně levou zadní na Happy Wheels, tak by to bylo úplně parádní, když ten like normálně nedáváte, tak tam na něj klikněte, pomůže to mě i videům, taky mi dejte odběr, pokud chcete vidět víc videí ode mě, nezapomeňte stále dělat mapy, protože ty já hraju rád, sice jsem se k ním dneska nedostal, ale rád je hraju a uvidíme se příště, mějte se.